Maluj kruh a dokola dál, maluj, jako by tu malíř stál. V tom stejnou barvou maluj uvnitř kruhu šnečka, zatáčej pastelkou do kolečka. A rovné čáry na kruh píchni jako tyčky, dokola jak jehly, co mají jehelníčky. A ejhle, co to vidí moje očičko, že na obrázku na mě svítí sluníčko. Teď obdélník si namaluju pod sluníčko, 2 čáry kratší a 2 delší má, už víš to. Jo, to je něco, ty si malíř kouzelník. Teď na zemi tu stojí jeden obdélník a na obdélník namaluju střížku. Ze střechy vidím docela i velkou výšku, 3 čáry a 3 špičky, to je trojúhelník. Pak ještě komín, už chybí jen kominík. A ještě přidám okna u domečku, namaluje se mnou do čtverečku. Zkus co nejvíc stejné čáry, myslím tím stejně dlouhé čáry, Máry. Další je obdélník, vždyť dům musí mít dveře, do kterých vejdu nebo kočka tajně vleze. Na dveřích kliku a domeček už mám, nakreslím jí v žiku, jam param pam pam.